Druhá hra dnešního dne je před námi a my už jsme si trošku dokázali s Tomem vyprofilovat ty dnešní tiebreakery. Jo. Víme, že bez toho už to úplně nepůjde. Tam by musel být nějaký zázračný scénář. Ale pokud EG vyhrajou, tak budeme mít minimálně dva o postup vlastně do playoffs a o postup přímo do té hlavní skupiny, ale těch možností na freeway tieu. Těch tady ještě je, třeba tady budeme do 9 do rána, Tom samozřejmě má dneska premiéru a já během své premiéry, tak jsem tady byl teda zatraceně. Ty jsi to dobře vybral, to byl ten úvodní den a samozřejmě úvodní dny mezinárodních turnajů bývají často, ty technické potíže, takže ty jsi takhle jako, ty jsi to zkousnul, prostě ten první den jsi tady odmakal pořádně noční šichtu, tak uvidíme, co ještě dneska nás čeká, protože samozřejmě ty tiebreakery to můžou dneska velice solidně protáhnout. A tady samozřejmě Chiefs už jsou out, Chiefs už jsou venku se 4 prohrami, nemají jak se dostat na ty postupové pozice do playoffs. Loud, velice sympatický brazilský tým a musím říct, že z těch minorů, z těch wildcard regionu, tak zrovna Brazilci vlastně samozřejmě na MSI byli taky hodně zajímaví a bavilo mě sledovat. A Loud jsou fakt super, já jsem si hodně užíval. Ty hry, nevím, jak moc jsem si užíval jejich včerejší výhru proti Fnatic. Z žádnou stranu jsem rád viděl dobrý Loud, ale se nerad vidím prohrát Fnatic. Ale Loud jsou zkrátka brazilský tým, který stojí za to a za kterýho se nevyplatí jako dělat si srandu, protože Loud hrajou dobrý Loud. No, ale pokud Loud teď vyhrají, tak postupujou do playoffs automaticky. Bude tam ta třetí výhra. Pokud teď ale Loud nezvládnou zvítězit, tak je tam ještě možnost freeway tie, no vůbec ty postupový místa do playoffs a těch možností je tady opravdu hromada, uvidíme jak dlouho budeme na Summoner's Riftu dneska, jak dlouho budeme na World Stopun, bude hrát Kamil Artur, poté lokuje Hekarima, už jsem i četl od Artura, víte, že se omlouvá celé oceány, že čekal, že to vyjde nakonec. O něco líp, split, ve kterém vlastně oni šli 18-0, prohráli jedinou hru ve finále. Opravdu tým, který měl strašně dobrý score. A teď přijeli na Worlds 0-4, velmi známí borci, Topun, Artur. Artur hrál třeba v Hanvě. Po boku Choviho, Reyes, Aladorik, Tali, borci, kteří jsou fakt zatraceně dobří, aspoň se týče té Oceánie. Každopádně já jsem toho názoru, že taková Latinská Amerika a Oceánie, kdy vlastně Oceánie už ani nezabírá sloty v NA, tak země by se ty regiony měly nějak spojit, I guess. Nemyslím si, že je tam velký problém v tom, že vlastně týmy neperformují a Oceánie asi za mě ze všech nejvíc. Jakože já si pamatuju Order a to byl jeden z nejhorších výkonů, který jsem kdy viděl na MSI. A jasně, já jsem byl takový jako trošku korporál enjoyer, kdy opravdu týpek umře v každý hře 5x na stejném místě. A teď Chiefs samozřejmě jsou týmem, který je vždycky dominant. Oceány to, že jim to nevyšlo ve springu, whatever. Ale i přesto, tohle je takový story trošku našich týmů. V European Masters, kdy vždycky máme ty dva dominantní celky, třeba tři. No a na EU Masters se tolikrát nevíde. Chiefs ještě k tomu na té světové soutěži o něco slabší. A je to velká škoda, protože my jsme s Davkou byli hodně zvědaví, jak to vlastně bude vypadat pro tým Chiefs. Tady ještě milion havrů na všechny různý marksmeny. A bude to nakonec Kajza nebo Aška. No, Kajza by se dělala skvěle, tohle kompozice. A jinak za mě sympatický draft od Chiefs, je to takový throwback kdysi dávno. Kamil Galio, kombinace bývala v každém draftu. A Chiefs pro to jdou. To jsem chtěl Aška vidět. Nakonec. Jo, to je taky fajn. Není to úplně ten marksman jako Kajza, snad jediný marksman, který může takhle skočit dopřímo ten follow-up. Ale je to engage navíc, takže je to možná méně takhle toho poškození, kterýho by třeba Kajza přenesla víc, ale zase je to víc té utility, se kterýma může začínat ty play a hlavně
Aška má dobrý matchup do Kalisty. Právě. A to je ten hlavní důvod. Kdyby šel do té Kaizy, je to super do tvýho draftu, no na Lence to by nemusela být taková zábava. Pro tu Kaizu, takže to se mně líbí, to je dobrá reakce na to, co tam staví Loud Brands společně se Sealsem, což nějak skvělá botlane. Včera jsme mohli vidět, jak se Loud předvedli proti Upsetovi s Hillem a celkově Loud sympatický celek, jak jsem říkal, dobře hrající bot. Velice zkušená mid jungle dvojka, už je z těch mezinárodních turnajů. Robo, úplně neskutečný top lane z téhle skupiny. Dostal first pick na Aatroxe, což je velká hrozba, i když nám přišla ten counter pick na Camille, tak to se není úplně jako counter pick, že by Camille přejížděl. Je to Camille dále, je brutálně silný. Ta Camille je právě smíš do té kompozice a pořád to nemusí nám jasně diktovat tu 1v1. Tam si pořád myslím, že Robo může ukázat Topunovi, začet toho loket a neudělat to jednoduchý. Tady hovor na Brauma, abys měl trochu víc safe tu botline, abys přežil to Amuma společně s Kalistou. Do té kompozice, co třeba tak moc nesedí ten Braum, ale v rámci toho, aby se ti jako nezvrtla botline, za mě okay. Tak to beru, mě se to líbí a víš co, to engage už máš dost, takže to, že tam bude jeden Braum, to neznamená, že těch nástrojů budeš mít málo, protože jinak máš 4 champy, co prostě jdou in, tímhle stabilizuješ tu botline, můžeš se víc soustředit třeba na ten top lane matchup. Ale ne. A je to fajn. Mně se to líbí. Z toho důvodu, že vlastně ty ještě víc ničíš tu Kalistu, která nemůže tolik snowballit. A hlavně, ty hraješ 1-4, anebo spíš 2-3 s tím Gálem a Camille. Takže ty potřebuješ, aby na tebe nemohli tvoji soupeři engageovat, zatímco hraješ přes split push. Pravda. Takže to za mě dobře. Bude Brom plnit strašně dobře. Jo. A jestli je to správná strategie, jestli opravdu split push Camille v roce 2022 vyloženě 1-4 může fungovat, to je debata, kterou tady můžeme otevřít, to myslíš top laner. My víme, že tady máme hromadu carry hráčů na to. A hlavně u těch čínských či korejských top lanerů, tak vidíme Jaxe, vidíme Aatroxe. Camille ne za stoly. Camille s Galiem, což je tvoje největší win kondice. Může to tomu fungovat tuhle sezónu, protože my ty split pushující strategie, i když máme Fiory a podobně, tak ty Fiory potom dělají docela brajgly v teamfightech. S tou výhodou, kterou si vybudujou, to Camille může dělat taky. Ale tady tohle na mě vyloženě jako září tím, Camille bude hrát Silence Galem a bude vyhrávat. Myslím, že ty možnosti jsou tam se otevřený, že nemusíme nutně jít naplno do toho split pushe, protože to je jedna z možností, můžeš hrát i velice slušně ty fighty s tím, co máš, loknout třeba tu Kalistu. Samozřejmě ta síla těch globálek, ta je největší na tom split pushi. V těch fightech tam jsou třeba způsoby, jak to obehrát, ale já mi se to líbí, je to samozřejmě ta kompozice, kterou mají Chiefs, tak zaprvé výborně trestá chyby a je to kompozice, se kterou, když se dostaneš napřed, tak se můžeš jako hodně urvat a je těžký to nějak zastavit, když se ta hra a nás se sype, tady ještě máme. Stýl se. Já si myslím, že to nějak tom, přeruší ta animace, když je jako do toho resetnul, že je to nějaká special taktika, ale očividně není. Já jsem dneska retweetoval jednu speciální taktiku toho solo killu, který včera dal, pokud se nepletu, dost možná Tynos. A s tím alternátorem. S tím alternátorem, jo. Kdy, já už si nepamatuju, co to bylo za hráče, ale ty jsi vlastně měl strašně málo do killu a koupil si v bázi alternátor, ono to dorazilo. Jo, možná takhle koupat třeba i Darkseal, abys nabral stacky z asistu po smrti. To je docela fajn. Musíš mít rychlý prstek kolikrát, teď máš toho času málo. Ale jo, to jsou takové drobnosti, které kolikrát to nám jenom dává najevo, jak moc je vlastně složitá komplexní hra. A je to crazy, já jsem viděl, teďka ještě nevím, jestli se něco možná bude na levu jedna nějaká akce, svýho tady čeká možná nějaký bandage toss. A jde dopředu nadále do Rika. To bude nějaký menší poškození. Já bych i byl docela opatrný, protože jako takhle skákat do Brauma s Aškou, to se ti může mimsit. Jo, já jsem se právě docela divil, že Loud šli tak regresivně do té 2-2, ale nakonec jim to zajistil push. Brent ztratil pár životů, ale tady šlo Loudu nejspíš hlavně o to, aby měli ten push, aby mohli kontrolovat tu linku. To se jim daří. Jo, a zkrátka tyhle drobnosti. Já jsem právě viděl Challenger's Q klip, jak Viper, mám pocit, na Kalistě chaseoval jednoho hráče. A on získal reset na svým rendu, na svým Ečku, na tom vytržení těch spírů na Kalistě, pomocí toho, že on se odrazil skokem a autotakem od Vardy a měl spíry zabodnutý v tom hráči, který ho chaseoval. A on tím posledním autotakem dorazil tu Vardu
a zároveň vetrel ty spíry. Ale Rent je nakodovaný tak, že on se ti resetne ne když zabiješ ten cíl, ale když ten cíl umře v ten moment, kdy mačkáš ten Rent, takže on dostal reset z Bardy. What? Na Rendu. Takže to úplně crazy. Má to tak fungovat? Je to tak nakodovaný. Takže okay. Tak to je. Tady máme krásný jinak takhle přehled na každou linkou, co se děje. Na každé z linek. Topun získal prioritu na top lane, ale ten má taky push na midu. Takže to tím neskutečně vytáčí tady midlane tohle. A top. Skvělý právě. Můžeš vidět každou soulinku, že jo? Stabilon. To se dělají jednotlivé hráči. Vím, že nevím teďka, jaký broadcast to dělal, ale třeba i úplně na začátku to dělali. Teďka to máme až ve třetí minutě, kde Topun dal dřív ten tlak. Vyhrál nějaký trade proti Robovi. Na botlane, teďka samozřejmě jungleři na opačný stranách mapy, tady si musí dávat pozor na midu a je docela vytažený, tam může být krok, možná mohl něco hledat na top lane, tam se jenom šel podívat jungler Chiefs, položil tam Vardu, ale nic víc, toho nakonec nebude, je to docela multitasking, jo, upřímně. No, právě. Jako jsem muž, nejsem žena, takže to docela těžko jako zvládám sledovat tři linky za raz. Linky. Já bych jako vybral... Je to super, mně se to líbí. Mně se to líbí, myslím si, že teďka jsme dostali trochu víc zase kontextu k tomu, co se dělo na každé té lince, protože okay. Že to je ta výhoda. My když se takhle díváme jenom na jednu linku, tak podle mapy, podle těch samozřejmě malých teček, které reprezentují miniony, můžeme zhruba tušit, co se tam děje, ale někdy to nevidíme úplně kompletně, úplně perfektně a takhle jsme to dostali celý. Krok na genku. Topun jsem vybral úplně dobrý moment. Ale mě Topun nehraje flash, tohle by mělo být, Topun to ještě zkusí otočit, ale je to Robo, který bere first blood a loud. Jsou o to blíž ke svému hodně. Plnému vítězství, který je posune rovnou do playoffs. Nedej bože, že by potom třeba DFM porazili EG. Dobrý pro Fnatic, kdyby automaticky postoupili, ale třeba tajvanský celek. Beyond Gaming by tím vypadli z tohohle runu, skončili by předposlední ve skupině. Pro Loud hodně důležitá výhra. A řekl bych, že i povinností, kterém to může číst opravdu týmem z 0-4, jinou se teď ještě pouští do Taliho, ale tohle je Galio, který se nám taky vrací a ku podivu pro mě trošku víc, než jsem čekal. Věděl jsem, že ho bude hrát Zhaohu, to je jasný, jako Zhaohu na každém turnaji hraje Galio, ať chceš nebo ne, podle mě Zhaohu chce Galio skin, na, kdyby vyhrál, tak to bude Galio. Ale že tolik vlastně jo, zrostl na popularitě. Je to Ghost Gale. Jo, a hlavně se na něho hraje Harvester, pokud se nepletu. To jsem zalídl, jak uvidíme, jakou cestou půjde, ale já jenom jako top lane musím skritizovat to, co udělal Topun, protože to byl jako úplně nejvíc obvious gank v celém vesmíru. Topun měl prioritu z začátku, napušoval, mohl si zvolit ten reset, on místo toho setrval D na lince, ale pak se dostal do situace, kde on pushoval a fightil enemy topaře poblíž jeho věže, když tam neměl svého junglera. A když naopak on věděl, že krok bude v ten moment v topside, protože Artur, protože jungleři jungler v opačných stranách mapy, takže to měl Topun číst docela jasně, tady se dobře ale stáhl s shotem těch Infernal Chainů, ale bude v problémech, má tady Brance, dobrý taunt na dva, ještě Chiefs musí stáhnout. Co krok? Dále musí flashovat. Je tady ještě to vytržení, krok neměl svůj flash, proto aby mohl jít třeba s Wčkem. Takže Tali tohle zvládne, ale Tali nehraje teleport. Je tam tady popnutý Ghost a teď Chiefs budou ztrácet prioritu na midlane. Fantasticky vytvořená vize mimochodem od týmu Loud. Kdy ta mapa svítí převážně modře. Když se na to podíváme, Lavorik s Arturem teď musí pushovat i midlane. To, aby se tam toho nespálilo ve finále tolik, každopádně Loud zatím neberou prvního Drakea, i když tam je Kalista, Hextech je prvním drakem. Možná tam byl prostor pro rotaci, ale v tuhle chvíli Loud radši budou volit resety a nákup do itemů a dál právě na svoje linky. Ale důležitý je, že Loud tohle rozehrál je fakt dobře. I přesto, že Kamil dál vyhrává, aspoň na CS, tak je trošku zpomalená. Robo je o to silnější. Těch dobrých 400 goldů. A je vidět, že krok se zaměřuje hodně na tu topside. Co Artur Res má už svůj
Arrows, jo, s Flashem bude obětován. Nakonec to tady vyžere za svého marksmana. Arthur bere první kill pro Chiefs. No, výborný paneš. Chiefs věděli, co si můžou dovolit. Arthur tam nabíhá samozřejmě ten chase potenciál. Ašky a Braum má taková glacial kombinace a samozřejmě naspírovaný Hekarem se tam vytne s tím boostem. Ten je obrovský. Chiefs věděl, že kdyby flashnul, tak stejně umře, takže to doma točil z bandage, to jsem dal nějaký damage, správný rozhodnutí. Topun v nepříjemném tradu na top line a jde vidět, že je tu kontrolu. Topové linky přebral právě Robo z Loud, což jsou skvělý zprávy. Zatím ta Camille odpověď třeba nefunguje tak dobře. To je použitá rovnou Heroes Entrance, dopředu skáče ten Owns. Tohle je Silas, Arthur se taktéž připojuje. Má on celou to všedom, co Arrow, ten nebude trefený. Tinox bojuje proti Talemu, dva killy. Teď berou Loud, jeden byl na top lane, Robo totiž získal solo kill. Během toho, co jeho tým skirmishoval v džungli a OK, Loud sice hrajou Kalistus a Mumem, ale úplně ignorují botlane. Oni hrají do topside a to jim funguje fantasticky. No, je to zase Robo, který bude huge tuhle hru. A Topun začne mít hodně velký problémy k tomu matchupu. Teďka se mu tam spálí ještě farma na topline a parádní hra zatím od Roba. A je teďka ta dva dvojka, kterou Loud úspěšně zvládli. S tou ukradenou Heroes Entrance, to je samozřejmě síla Silase do toho Galia, do Hekarima. My jsme se bavili o tom, že Chiefs mají hodně silný ultimátky. Té kompozici, no tak to se hodí mít Silase, že jo. Na druhé straně, který si jednu z těch silných ultimátek může půjčit. No teď se podíváme na ten solo kill. Jak se to stalo? Vlna se pušuje k Topunovi. A Topun skočí. Tam je strašně moc minul. To má miskomunikace. Jo jo, Topun on čekal, že Tali bude použít Heroes Entrance na něj. Ale to bylo hodně cool. Ale Topun ještě mám to uhrál, ale nedomluvil se tady vůbec dobře. Ta myšlenka byla dobrá, samozřejmě Galio roam do topu, Hextech ultimate do té Galio ulti, to by bylo fajn, tam mohl padnout klidně kill na Robovi. Podle mě se domluvili. Zrovna v tu chvilku Tali začal fightit, ale Topun se asi čas nepodíval na mapu. A tohle je škoda. Mohl to být dobrý pokus, dobrý play od Chiefs, ale... Ne, ono to bylo dobře pokrytý, protože Tali facechecknul Kroka v tom keři a dostal insta stun. Podle mě jako Tali měl ultit, Topun skočil in a najednou Tali facechecknul. Jo, asi ten timing byl nepříjemný pro Topuna, takže tady těžko vinit topaře Chiefs. Tohle byl timing, který úplně tady nevyšel pro tohoto hráče, protože Loud nabral další výhodu, 1000 goldů ve vedení a Drakea mají ale Chiefs, takže aspoň to je fajn. Sios má ulti. S Sadorekem mají v problémech a Sios je hozený dopředu. Zatím Sios dostává CC lock, druhý bandage to nebyl trefený a tady výměna dvou ultimátek za jednu, což je lepší samozřejmě pro tým Loud. Arthur se teď bude motat kolem topu, ale Robo teda neskutečně seká Topuna. Robo ještě může čekat, ale za mě jako Robo tohle klidně Robo to mohl dobehrát, že jo? Robo to zkouší. Mně tohle může být klidně double kill pro Roba, tak se zatím děje. Robo se tady pouští do obou svých oponentů, výborná, ale on se o to všedou. Shutdown jde pro Artura, co krok? Je tam to ještě pro Topuna. Bude zkoušet měnit. Topun přerušený, je teď spatřený. A co to W? Topun je tady hitnutý a Heartbreaker, krok! Tresta nepřátelského toplanera a Topun zatím 0-3. To je škoda, mám pocit, že kdyby Topun šel ještě trochu blíž k rezdi, tak by ho možná ten sweeper nespatřil, ale to už samozřejmě bylo jenom milimetry. Nakonec Robo byl greedy, byl silný za toho Aatroxe, ale na tu 1-2 to úplně nestačilo. A krok, ale aspoň pak trestá shieldbou Diego. Tuhle hru. Takže docela atypický byl pro Kroka na shieldbou Diego. Nejsme zvyklí. Převážně to bývá ten botrek do Sandereru, nebo Sandero do botreku. Tady je to fakt dobrý, ta klasika. Ale bývá to teďka botrek do Iceborne, jo, to je taky ty tank mythiky, to je něco, prost co fire. Vídáme hodně pravidelně, tuhle metu. A zase od Chiefs, a vidíme, že Topun tu jedna vedničku nemá moc jak zvládnout. Arthur nachází dobrý gang tuhle hru, o tom žádná, a bylo to hodně close, nakonec to vyšlo. Ale škoda, že Topun byl nakonec vyčísován. My teďka půjdeme zpátky do akce, to je odchycený Arthur. Je tady ještě Arrow, který lokuje rovnou Siose a je tam jeden hráč ve 100 bočkách. To byl krok, teďka to ale Loud může otáčet. Co ten Ram, ten zatím není v rence vytržený, on nemá range, Aladorik, ale bude následovat. Loud tady berou situaci 2-1 a nepřátelská botlane padá.
Já bych se ještě vrátil ke Krokovi, tak tady za mě Botrek je trošku in, protože tam je 1 000 000 CC proti tobě. A i Thunderer, ten není tak dobrý. Za mě ten Shieldbow ti dá takovej ten middle, toho, co ty potřebuješ. Dá ti to štít proti tomu, že ty neumřeš v tom CC locku a dá ti to i nějaký damage. Takže no. Je to něco mezi tím Botrkem. Vidíme, kam Krok půjde dál, jestli to bude třeba Death Dance, protože magického poškození, čím se jako nemají tolik. Nebo nějaký tam je, ale není to takovej ten, není to prostě LeBlanc, není to Akali, nejsou to čempioni, kteří to dobře scalejou z těch přepočtů. Tady se ale podívejme ještě jednou. Okay, Heroes and Trans, my jdeme zase zpátky do akce, odchytná roba na to Flying, co Robo, zvládne to uhrát? Arthur má znovu svoji ultimátu, která je strašně nepříjemná, ale Loud jsou tady připraveni, Topun je v problémech, čtvrtá smrt pro top lanera týmu Chiefs. Arthur musel ulti defenzivně, ale proti ty Nosovi to stačit nebude. Loud! Hrají kolem Roba a hrají kolem Roba fantasticky. Jo, a hlavně Robo hraje fantasticky kolem Roba, že jo. On na to pomalu stačí sám a i když je kolikrát vynálec situace, jak je to oni těžký, tady Chiefs půjdou pro dive, ale tam defenzivní TP Chiefs se stahují. Je tady hlavně i Krok, Chiefs budou v problémech, je tam Robo. Může flashovat, co Krok, výborný hero od Rése, ještě koupí čas, ale Robo s flashem in, Krok teď nemůže najít dobrou situaci na svoje W. A tedy Chiefs tohle zvládnou přežít, 9-1 na plátu, to je hromada goldů a Robo je fakt skvělý z Entropiku přímo na světový šampionát a takhle tady ničí, co je super. Ondřej, Robocop, Kanička, brasovském celku. A je to dobrá soda, mě to taky napadlo, když jsme říkali Robo, protože to už samozřejmě jsme komentovali, tady Roba odněr a když to zkrátíme, tak, tak to máme, že jo, úplně stejný, takže taková výborná náhoda, jo, jako Robo. Robo hraje skvěle, tuhle hru. Topun aspoň dostal svůj Thunderer, ale to se obávám, že už mu úplně nezachrání tu linku. Robo šel dokonce pro CDR, ale botičky, no pro haste botičky. Abych byl přesnej. Tady Laut už tvoří vězy kolem midu a s tou výhodou, kterou jsou vybudovali, tak mají skvělou pozici. Teďka do té midgame. Draky úplně nestakujou, ale to si myslím, že zase tak moc nevadí. Hlavní je, že ty jsi zrušil tu win kondici v podobě Kamil a když Topun se může potenciálně dostat zpátky do hry. Bude to trvat docela dlouho. Máš silnýho Ekerima a jinak Robo si dobře tady hlídá tu pozici, kde se tam Chiefs schovávají. V tom keři Robo se zatím nevytahuje, že nemá tu informaci. Nachází se k týmu, teďka už se Robo jde vytáhnout, může nevíme, kde jsou a číhali tam na něj. Svoje a nakonec spolu, Robo bude v pohodě a teďka Loud jdou dopředu, tady se Chiefs nedomluvili. Úplně nejlíp. A na jednu stranu hráli face check, ale teďka jsou to oni sami. To budou odchycení, otáčí to ještě s Galou. Jo, ty nous, dobrá stopočka, Hero letí, Tali ale zemře jako první a Robo získává svůj první reset. Robo pokračuje dál. Je tady sice Raes, ale ten nemůže nic změnit. Brands vytrává Topuna. Pátá smrt pro Kamil. No a Chiefs se tady rozpadají. Robo pokračuje dál. Thinos je Rampage. A Loud stompují Chiefs 7 000 na začátku. 16. minuty. Jo. A fantastický výkon. No, to je velká paráda. Mně se líbí hlavně radost Roba na té kamaře, jestli se sledovali zatímco. Krok krojský hra, tohle celku, ten úplně v klidu, že jo? Konec, a Chiefs jsou zničení, podívej pořádaný. Se na ně. Jo, Chiefs nejsou, nebudou se určitě radovat tady z té léry. Tady už jenom asi to budou jen takový dozvuky, že tohle výhoda je z goldu. Tady Chiefs se nedomluvili, tam jako Topun s Aladorikem čekali na Roba, jako by ho chtěli zabít, ale pak vlastně Chiefs došlo, jo počkej. My jsme Braum a Kamil, my nemůžeme zabít Aatroxe a Tali nemohl ultit, možná neměl ani range, protože to byla pořád jenom ranky na Heroes Entrance a ještě tam byl naháněn. Takže tamhle play se nepřipravili, Chiefs úplně nejlíp a pak je to Robo, který je v tuhle chvilku absolutně neřešitelný na tom Aatroxovi. Robo má Eclipse, takže hromada poškození a z druhé strany tam není damage na zabití toho Aatroxe. Zatím jsme neviděli ani úplně dobrý využití té Hextech Ultimatum a tady vidíme Ralsné. Hráče, Loudu, jo, Loud mají skvělou hru a jasně ukazují Chiefs, že oni jsou tím lepším celkem a bohužel pro Chiefs, pro jedničku z Oceánie, tak to vypadá, že ti se nedojdou ani aspoň pro tu jednu výhru. Je to samozřejmě ten tým spolu tři, takže by to měl být ten
slabší nasazený tým do téhle skupiny. Ale bohužel no, jak se zbavil předtím, tak Oceánie nám nepředvedla. Zatím tady na Worlds. A Brazílie si jasně jde pro tu třetí výhru a pro tu slušnou pozici v té skupině. Otevírá nám to zase třeba nějakou tu sestu těm tiebreakerům. Kolik měli? 18-0 v základní a pak 3-0, 3-0, 3-1? Jo, myslím, že jenom jednu mapu prohrál. No, takže to je 27-1. Mm-hmm. Celý to skóre, se kterým jedeš vlastně po splitu. 27-1 a potom po Worlds ti to udělá 27-6. Tak to je furt hezký, jo. Ale, je to krásný, ale... Když to jemeš takhle, tak jako to je bylo v klidu. Ale samozřejmě čím s těm... No, ale výborná ultimátka, Robo znovu skáče dopředu, tohle je čistka. Sice se jedná o dive pod věží, která je stále naživu a tedy umře, alespoň botlane týmu Loud, ale kolem té se absolutně nehraje. Kroku tam ještě zkouší utancovat a to se mu podaří. Topside týmu Loud, to tady demoluje 4000 poškození od Aatroxe. Na druhé straně to byl Tali, který rozdál relativně dost s tím gálem, to ale nestačí. 11 litrů, 19. minuta. Tohle je GG well played a Loud si tímhle pojišťují, pokud se nepletu. Cestu do playoff. Jo, je to tak. Je to tak, mělo by to tak být. Protože Chiefs nepostupují. Beyond mají jenom ty dvě výhry. Takže s třemi výhrami už takhle utíká. Samozřejmě pak uvidíme ještě, jak dopadnou DFM. Jinak, protože tam by se to ještě mohlo vlastně zkomplikovat. Tam když DFM prohráli, tak máme budou IG hrát. A DFM budou tiebreaker s Beyond. Jo. To je to místo v podstatě. Dobrá, to se zrovnuli krátce takhle ty tiebreakery, jinak Loud ve stylu brazilského celku tě nahulvá to divují tu věž. Věděli, že to můžu dovolit, věděli, že jsou silní a mě se to líbilo. Dobrá ukázka dominance, to je něco, čeho se třeba týmy kolikrát bojí, když mají takovou velkou výhodu. A vidět, že Brazilci ví, oni to feelovali, prostě jdeme dive, no, odvlítneme tam, můžeme všechny ultimátky a ten dive prostě vyjde. Takže ten dive vyšel a Loud předtím, než nám odbije 20. minuta, tak vedou o víc než 10 000 goldů, je to 11 litrů navíc. Pro brazilský celek, pro jedničku, to CBO, pro tým, který má samozřejmě obrovskou fanouškovskou základnu. Loud je veliký jméno, to je brazilské sport scéně a samozřejmě celkově to brazilská sport scéna, to jsou srdcaři, jsou vášnými fanoušci. Loud zatím se předvádí fakt hezky, vlastně poprvé to vidíme, takhle tu organizaci mezinárodně a poprvé, co Loud vyhráli brazilskou ligu, tak nám fakt v plné parádě sem vletěli. Výborná droba, celá ta topside, parádička na botu, Kalista se neurvala z linky, ale to nevadí, to my jsme úplně nečekali. Jde vidět, že Loud si to uvědomili a že tu cestu našli někudy jenudy a ty nástroje, co měli Chiefs, tak ty jsou zkrátka neužitý. Kdybych měl pochválit jednu hru Chiefs, jednu věc u Chiefs, tak je to build Artura. Protože Artur nestaví žádný hlouposti na Karima a ten setup se mně líbí, protože jsme dneska, nebo jsme tady na Wolves měli pochytaný Karim buildy. Tady budou Chiefs pochytaní jeden za druhým, minus Artur, minus je taky Rez, Arrow stealnutý, netrefený, ale Doric musí do flashe. A odberou další dva killy a dojdou si. Problém Ashora. No a jo, ta chvála asi může začít a skončit tuto Karim buildu, protože my jsme tady měli jako zajímavý, právě Hekarim nákupy. To bylo od Kroka ten hrozný byl. Jo, to bylo něco. Já jsem řekl, že Krok je fakt hrozný a pak začal hrát dobře po té první hře. To otočil, vyslyšel nás asi. Šíl byl do botreku teda, nakonec. Ale jo, Artur měl docela dobrou hru, Artur měl dobrý začátek na tom Hekaramovi, ale to je tak asi všechno dobrý, co se stalo tuhle hru pročí. Stop line explodovala. Na botu pár nadějných situací tam bylo, ale pak tam bylo nevyužití toho Gália. Tady to punčí Hana Roba, tři hráči, zvládnou to Chiefs. No zatím to Robo drží, polovina životu, Robo padá, shutdown. Tynou se tady teď najednou sám proti trojici hráčů. Tynou se to zkouší hrát a bejtit na svoje spoluhráče, ale už přispěchal i Artur. Arrow nakonec netrefenej, dobře, co tady Tynou zvýbá, ale Krok je tam sám. To Heartbreakery a pozešný Krok nakonec nestíhá zabít Aladorika. Shutdowny jdou pro Chiefs, Chiefs pokračují a další shutdown. 4-0. A tady to Loud trošku přepískli. OK, první velká chyba od brazilského týmu tuhle hru. A Chiefs výborně odpovídají, nabídnou si ještě ty bounties. Samozřejmě ta goldová propast
Ta je stále obrovitánská. Ale minimálně to vykouzlo úsměvy hráčům Chiefs na tváři, protože tohle je play, ze kterého ty můžeš mít radost, Loud to podcenili. Nejprve vyšel ten odchyt, poprvé docela dobrý využití, samozřejmě to je Kamil, a vidíš, že když je robot silný, když takhle face checkne tři hráče, tak zkrátka to nemůže uhrát, ještě tam byl připravený Ignite na tu jiný redukci a toho poškození. Tam bylo dost, Shadow se odnesl topun, což se taky dost hodí, goly navíc pro Kamil, tady Aldrich mohl utíkat. Ale otáčel to, ty nouns mohou utíkat, ale otáčel to s těmi chainy, takže je trochu netrpělivost. O to mi daře, týmu Loud a Loud udělali takovou tu typickou chybu. Přijdeš o jednoho hráče a místo toho, aby se řekl, dobře, tak nám umřel topář, tak se stáhnem, tak si Loud řekl, no musíme pomstit, my pomstíme roba, tohle nebude zadarmo. No, tak jich umřelo ještě víc, bylo to nakonec 4-0 a nejenom jeden neznaný kill, takže radost na straně coaching staff a managementu Chiefs. No ale otočit celou tu hru, to je trošku jiný sousto. Aladorek umírá na midlane, Loud mají minusový ban on powerplay o 2000 goldů, ale to nic se mění na tom, že se teďka půjdou drát do báze Chiefs. Je to tak, stejně Loud mají plně tuhle hru pod kontrolou a je problém pro Chiefs, že jsou opravdu tak moc behind, že dokonce Loud jo, dobře, oni z minus 2 litry balon powerplaye, tým možná ukončit zápas, ale tady odchytává kroka Heartbreaker směrem do bezpečí. Loud nemají tolik životů, ještě X-Tech Ultimatum směrem na roba, ale tohle to pun přehání. Krok ještě s dobrým positionem se vyhýbá, celé Hero Sentrance Rae sice zabíjí enemy supporta, ale ten nedává damage. Problém je Robo, který už si tady maže. Aladorika krok taktéž. Další position pro něj a Loud tady čistí další fight. Teď jenom počkat na tu vlnu. Tady tahle padne první Nexusová věž, bude následovat. Pouští se do Talio a Rae se dobré jerou, ale ty nous má ještě svoji Zoniu. Co Rae, je to úplně sám, tam není damage. Ty nous skáče do báze, Robo a krok jsou naživu. Teď jim přijde ta vlna na to nebude ještě. A to by Loud neměli zvládnout. To nie... Je to tak, bude jo? Tam topun. Bude tam topun a Dorik taky za partner, že dokonce teleport, teleport. Dosa tady by Chiefs mohli pozbírat. Ještě něco navíc. No Robo, ale to otáčí do Taliho. Je tady knock-up, Robo to chce hrát, je tady topun, Robo by měl padnout. A najednou se nám z toho trošku stává klouny. Jo, trošku fiestička a pořád ta hra se nám jako nějak moc neposunula pro Chiefs, protože stejně je tam 10 000 goldů. Stejně si Loud budou teďka chtít dojít pro Mountain Soul Point, a to je další obrovská win kondice, ale neúplně clean od Loudu, když to jednou se to ještě třeba promine na té botline, ale když je to takhle podruhé, tak si říkáš, oši, když máte takhle velkou víru, tak to je potřeba tu hru dokončit svižně. A když ta brazilská agrese a ta, dejme tomu, cesta takhle jako rovnou střemla směrem k oponentům, došel skákat po hlavě, to tam je. Tak Loudu se to podruhé vymstilo a Chiefs ji nechcou dovolit Loudu získat ten Mountain Soul Point, to si myslím, že je správný call. Loud ale jsou pořád ve výhodě a jsou tady ve čtyřech, Robo má teleport a ten používá dosad svých oponentů. Jo, tady bude Robo Drake, sice získaný topun, skáče in Brands, je ve stopočce, ale nedostává ten velký noka. Počkej, Sio spadá, Robo ale se Brands připojí, taky. Ale dva hráči jsou najednou po smrti, tady chybí botlane, tady chybí jungler, Robo to najednou musí hrát sám a Chiefs vyhrávají další team fight! What do you mean? OK, tady já už začínám být docela nalomaný, protože zaprvé Chiefs mají toho Drakea. A teďka z 10 000 jsme ušli jenom na 6 000 goldů. A najednou Loud do třetice všeho špatného. Tohle se jim nepodařilo. A ten TP, sice Robo našel velký flank, ale než došel Robo do fightu, tak hrozně dlouho se fightilo bez silného top lanera, týmu Loud. Robo klidně mohl portit do fightu, já si myslím, že i to by bylo lepší rozhodnutí. A tady Loud na Volkové do řeky, Robo doportí až za pár vteřin. A v tu chvilku Chiefs už engageují, ta Hero Sentence byla skvěle dožnutá, ale Chiefs to stejně našli. Arthur společně s Talem se nalepili na nepřátelského Marksmana, Brand se tomu nemohl hrát videohru, Seals ten umřel předtím, než žádlo se to udělat. A jasný, Robo tam zamáčko. Ašku Rae se do země, ale to už bylo pozdě. Tu chvilku teď přišel Silese, Trobega, Kalistu, Yamuma a Robo to pak musel hrát sám. No a nakonec by ta hra ještě mohla být zajímavá a kdyby to Loud ještě nějak vymňoukli a třeba kvůli tomu pak nepostoupili do těch playoffs.
To by jako hodně bolelo, to by hodně bolelo, takhle nechceš přijít o ty playoff zahoděním téhle hry. Takže Loud, jako je na čase se trochu zpamatovat, protože tohle je hodně rozvítaný od Brazilců. Ta výhoda je pořád velká, každopádně Galio i Aška jsou na třech itemech. No, to je něco, co v životě neměl dovolit. Tady ty nosy je najednou odkycený a musí flashnout. Bacha taky, aby Loud třeba nestratili to svoje momentum. Robo je tady pod polovinou svých životů. Kalista je strašně daleko, ale tohle je hluboko. Tohle je hluboko a Chiefs šli možná až moc. První possession získaný a Loud se tady vykoupí. Double kill pro Kroka. Shutdowny lítají pro Roba. GG, well played, Loud. To zahráli pro fanoušky, ale Heru si stejně pojistí. No, Loud nám to udělal ještě trochu zajímavější. A nakonec to vypadá, že Loud si loknou to své místo. Playoffs, play-in fáze Worlds 2022. Chiefs to trochu přepískli, viděli nějakou šanci na midlane, ale to bylo příliš deep. To bylo až moc. Skoro, já jsem si myslel, že ta hra nakonec bude mít tu zajímavou zápletku po těch třech velkých chybách brazilského celku v těch fightech, ale nakonec nikoli. Loud vítězí, získávají svou třetí výhru. A playoffs pro tuhle jedničku z Brazílie, ze CBLO, tam jsou. Robo na Aatroxovi, veliká paráda. Já mám radost. A když zapomeneme na ty jako tři paily, co tam Loud měli, tak to byla pořád sympatická hra. Jde vidět, že radost na straně hráčů. I u mě. Loud jsou skvělý. Tuhle hru jsme ještě, jak říkám, už to vypadalo, že se tam třeba něco zvrtne, ale nakonec to měli. Bohužel Chiefs ti opouští Worlds bez výhry se skóre 0-5. Tady z téhle play-in fáze. Je to škoda. 27-1. Jo, je to jeden z těch případů, kdy ty brutálně dominuješ ten svůj domácí region, ale tam třeba není taková konkurence a zkrátka ta síla Oceánie úplně není. Takže i když Chiefs dominovali svůj region, tak úplně nestačili na ty další, ať už Major nebo ty minor regiony, co jsme Robo tady měli. A jo, Robo velký beast na Aatroxovi. Chiefs nevyšla vůbec ta hra ze začátku na top line. Ty setupy kolem Kamil tam nebyly. A dobře hrál Artur v té early game. Artur nacházel dobrý early game impact na tom Hecarimovi a měl dobrý build. Takže to já hodně cením u těch Hecarim hráčů. To moc zvrtlo prostě. Pro Chiefs. Ale jo, ta topside, ta byla prostě doomed. A je to fakt Robo z velké části. Tohle je prostě Robo, který to vzal na sebe. Úplně si tam chilloval za to Aatroxu, mu tam chodili dva lidi, ale on je tam ještě jako kolikrát obehrával a mohl si klidně riskovat. Takhle to nemá vypadat a to už je chvíle, kdy prostě přichází ten player div a Chiefs tady nestačili na Roba, prostě individuálně. Robo tam měl jako takový malý solo queue na této play. Já tímhle zdravím Davku, který mi řekl první den, že Loud nevyhrajou jediný zápas na Worlds, že jsou nejhorším týmem a že Chiefs, tohle bude rok Oceány a já jsem řekl jenom Robo, tak tady máme výsledek, takže čau Davko, doufám, že zkoukal na tenhle zápas, ale ne, samozřejmě sranda, Robo hrál ale výborně a Loud tímhle postupují minimálně do playoffs, uvidíme proti komu, protože teď je tady jeden scénář, pokud EG porazí DFM, tak DFM hrajou proti Beyondu a EG proti Fnatic, jeden duel o přímý postup do hlavní skupiny a jako to je asi nejdůležitější zápas, protože tím se vyhneš nejspíš týmu Royal Never Give Up, pokud se něco nezvrtne i v druhé skupině a to je rozhodně tým, který musím vyhnout, musíš, pokud tady přemýšlíš nad tím postupem. A samozřejmě ten spodní duel bude o postup ještě do té vyřazovací části. Nikam neodcházejte, pokud se nepletu, tak třetí duel jsou právě Evil Geniuses.